boys in every hole's a take you. And if I find Christy likes, but I don't like my tool, I know. Skid a bit on knowing what she knows. And if everybody goes for Alice, a chicken smiles every face. Dámy a pánové, zaujměte prosím svá místa. Začínáme za 5, 4, 3, 2, 1. Hezké sobotní odpoledne, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás opět po roce přivítal na dnešním plese. Dovolte mi, abych v tuhleto chvíli přivítal speciálně holky a kluky, kteří přijali. Zdravím Haničku, ahoj Haničko, ahoj. Nejenom Hanička, ale samozřejmě i spousta dalších kamarádů přijeli z Brna. Zdravíme Brno, ahoj. Dneska nás tady přijelo 33, jsme za to moc a moc rádi. Každopádně vítáme tady také holky a kluky ze Slunečnice z Myslibořic. Vítám vás ostatní, ale já jsem si říkal, že bych na začátek si mohl udělat takový malý přehled, kolik je tady dneska teda vlastně holek a kolik je tady kluků, jo? Tak holky, prosím vás, připravte se. Haničko, máš to na povel, jo? Já to odpočítám, 3, 2, 1 teď a všechny holky zavolají co nejvíce nahlas ahoj. Hani, jsi připravená? Tak jdeme na to, nejenom Hanka, ale všechny holky, 3, 2, 1 teď. 67 holek je tady dneska, super. A kolik je tady kluků? Teď to odpočítám klukům. 3, 2, 1, teď kluci. 97. Paráda. A kolik je vás tady dohromady? Všichni na nás. 3, 2, 1, teď. To už je těžká matematika. Tak já přijdu ještě jednou krásné odpoledne. Jsem moc a moc rád, že dneska jste odpoledne tady s námi. Doufám, že tady s námi vydržíte pokud možno co nejdéle, protože máte se opravdu na co těšit. Ten program je doslova nabitý a je toho velká spousta. Dovolte mi, abych v tuhleto chvíli poděkoval pořadatelům plesu, kterými i letos jsou Společnost pro podporu lidí s mentálním postižením Česká republika, okresní organizace Třebíč a také firma Altreva SRO. Kdybych o této firmě měl něco prozradit, prozradím, že to je výrobce pracovních oděvů, který svojí roční produkcí až 80 000 kusů oděvů patří mezi největší dodavatele profesních oděvů v Evropě. My vám dneska ukážeme, že právě tahleta firma dokáže obléknout jakékoliv povolání. Není povolání, které by neoblékly, není povolání, které by od nich nemohlo odebírat pracovní oděvy. Dovolte mi, abych v tuto chvíli pozval sem za mnou také dvě dámy, které rok co rok touhletou dobou nespí, rok co rok si říkají, jestli to všechno vyjde, jestli to všechno zvládnou, a já jsem moc rád, že obě tyto dámy jsou i letos pod plesem podepsány, protože bez nich by ten ples nebyl takovým plesem, jaký má být. Dovolte mi, abych na 20. výročním plese přivítal paní Marii Kotačkovou a Petru Skorockou. Tady jsou. Dobrý večer, dámy a pánové. Mám ráda, že jste tady všichni, a tak počítám, že příští rok to uděláme na Třebíckém náměstí, co říkáte. Ale to by se museli udělat v letě. Zdravím Brno, zdravím Znojmo, zdravím Myslibořice, zdravím děcka ze stacionářů a jejich doprovod. Zdravím vás všechny. Chci poděkovat Petře Skorocké, kolegyni, která tady odvedla úžasnou práci na tomhle, na těchto přípravách. Moc si děkuju. Děkuju firmě Altreva, jednatelce paní Lidmě Kotlanové, Aleně opačně, Ludmile Tesařové, Alence Kotlanové. Tyhle ty dámy mají opravdu srdíčka na pravém místě a všem těm, kteří tam sedí u toho čelního stolu. Děkujeme všem hostům, kteří nám přišli. Nesmírně si toho vážíme. Moc velké děkuji patří zdravotní škole, jejich učitelkám, panu řediteli. A nedovedu si příští rok představit bez těchto těch maturantů, kteří nám s tím plesem nepomůžou. Předám slovo.
já už jen doplním, tak to ta škola řekla vše. Asi taky bych ráda poděkovala za veškerou její snahu a všem přeji hezkou zábavu, užijte si to, bavte se a ještě tady předám slovo Martinovi, který mě rád něco vyřídil. Takže zdravím všechny kamarády a kamarádky a obzvlášť zdravím svou kamarádskou partu ze SDH Rudíkov, jste tu! A přeju vám krásné prožití plesu. A tímto ten ples můžeme začít. Děkujeme moc, paní Marie Kotačková, Petra Skorocká a Martin z Rudíkova. Wow. Thank you.
Až normálně zase si tu skončil.
zas právě tebe najde a málo tam dojde, že padáš únavou. Zas připadáš sám, máš v hlavě na volá. Proč hůl nad tebou lámou a lásky dál tě klamou, vždyť nejsi otepsán. Já bych zahlídnout chtěl,
Stop!
vystoupení ještě něco z vyšší odborné školy a střední školy veterinární, zemědělské a zdravotnické v Třebíči. Za přítomnosti holek a kluků z třebíjských stacionářů. Popelka Sobku Děláku. I v naší pohádce všem dobře dopadlo a princ to Popelku našel. Dámy a pánové, z Popelku přichází i autor choreografie Vláďa Varhan. Studenti vyšší odborné školy a střední školy veterinární, zemědělské a zdravotnické v Třebíči a také holky a kluci z třebíčských stacionářů. Dobrý den, hoď, oh, la, la, hajde. How do you do, dobrý den, hele, čtyři, kam to jdem, jdem do světa, zapomnem, hezký oči.
bát. Ty toužíš víc, já když se dívám, tělo si mi dej, co je v nás, nestrácím. Ale já už vím, jak skoupám, slovem seš, když noc je hloupá, tak se stýkej, kdy to znáš, a proč jen toužíš, neskouváš, svoje oči zavíráš. Když máš srdce zimé, když máš potíže, tak dej cihlu cihle, čisto potíže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žál se krásně třeba, začni s tím hned teď, začni s tím hned teď. A všichni se přidáme! Všechny smutky zahání, dělání, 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 to na úzkem zahání, dělání, dělání, dělání. Nyníko, nyníko, aby bylo dřívo veselo, hlavně jsme být vysoko, na to vše by se pečilo. Chceš si kase, žij ti v kase, za té věce nepřestí. Není žádné kamarády, to já říkám po štěstí. Není prachy! Není srdce! A jde všichni teďka, když jsou nás.